Dalo se jezdí. Pořád celý spánek. Ne, tam je džura. Je to jak v pondělí, víš, 3 hodiny vážíš za nic. Nikdo. Ani to. Je po tým spodním dešťu, to je jako nebeznadějné. Ať jo. No, pak jsem spodný. Ani. Ani. Jo, tam bylo. Ne, nechtěli. Jutap. Ne to bylo tu. Tak jak tam byla asi ten rok, když jsem se tam dáte, Jutap? Jo. Úplně chudě. Ještě bych to ještě. Jo, to bych se časný. Jo, taky vlastně ukaždý den na vodě. Dneska se to tam dáte. Jo, a to byla chudba černá. To se nevím. A to se nevím.